Vážení diváci internetové televize, dovolte mi, abych vás opět co nejsrdečněji přivítal u našich pravidelných besed, které máte možnost sledovat, ve kterém vám představujeme zajímavé hosty z Hlučínska, ale především starosty. A protože je povolební období, tak dovolte, abychom přivítali starostu pana Herberta Paveru, pana magistra Herberta Paveru, se kterým budeme hovořit na téma, co po volbách v Boleticích. Takže dobrý den, pane starosto. Dobrý den, vám i divákům internetové televize. Jednak gratulujeme k volebnímu jako úspěchu a já se zeptám na takovou otázku, nevím, zda nám na ní odpovíte. Co prožívá starosta přesně v tom meziobdobí, kdy byl starostou, kandiduje znovu na starostu a teď jsou volby. Jak jste to prožíval? Jako období před volbami samozřejmě člověk prožívá intenzivně. I když si to nepřipouští, tak vždycky je tam určitě napnutí, protože přece jen o budoucnosti toho starosty a i o budoucnosti vlastně té obce, kterou vede, vždycky rozhodují občané jednou za 4 roky. A samozřejmě každý z nás starostu se snaží ty 4 roky dělat maximum pro to obec i občany, aby případně byl znovu zvolen, pokud bude kandidovat. Ale vždycky je člověk v nejistotě, jestli občané mu dají hlas nebo nedají hlas, jestli ocení tu práci, tu snahu těch všech lidí, kteří se věnovali té práci pro vás, protože to není jenom starosta. Starosta sám neudělá vůbec nic, pokud nemá skvělý tým lidí na úřadě, pokud nemá skvělý tým v zastupitelstvu a spoustu lidí je ochotných přiložit ruku k dílu, tak samozřejmě v dané obci, v daném městě se neudělá vůbec nic, ale myslím si, že v Boleticích jsme vytvořili vynikající tým, jak na úřadě, tak i zastupitelstvu a máme desítky, možná i stovky lidí, kteří s námi spolupracují v průběhu celého roku na různých aktivitách a myslím si, že i to lidé oceňují, že jsou zapojováni, že jsou informováni a že se i něco děje v Boleticích. To máte naprosto pravdu, to navážu, protože vždycky můžeme konstatovat, že Boletice jsou vidět. Ono to není ani, myslím si, teď řeknu takovou zvláštní věc, ani důležité směrem navenek, protože je důležité, jak se žije lidem konkrétně v Boleticích. Ale slyší se jim, že je dobře, je to automaticky ta nejlepší reklama, která existuje. Nicméně, pane starosto, důležitá věc. Vyskytly se teď ještě trošičku jako o těch volbách, o volebních programech, vyskytly se třeba nějaké tendence, že by ta obec měla jít jiným směrem, že by se mělo třeba zaměřit na něco jiného, nebo je taková snaha? Tak zatím o žádné takové snaze nevím, ani před volbami žádná taková snaha nevyplynula navrch. Naopak Sdružení nezávislých kandidátů, které také kandidovalo do voleb, do letošních komunálních voleb a většinou jsou na ně mladí lidé, tak ti chtějí pokračovat v tom trendu, který vlastně se nastavil před x lety a kteří už i moji předchůdci vlastně začali, protože to není jenom o tom, že Boletice skvétají za posledních 10-12 let, ale Boletice, co já vím, tak skvétali v 70. 80. letech a také v 90. letech tam udělalo spousta výborné práce. A myslím si, že i ti mladí lidé, kteří kandidovali teď do zastupitelstva, tak vlastně viděli, že se to dělá pro lidi a že i navenek obec má velmi dobré jméno v regionu i mezi občany, takže si myslím, že nemají výhrady vůči tomu trendu, naopak chtějí ještě mu něco přidat, chtějí se zapojit a to velmi oceňuji tady to odezvu od mladých lidí. Na to jsem se právě chtěl zeptat, zda je to příjemné zjištění a že je to tak vlastně, zda to je všude, že se mladá generace jakoby znovu rozhodla angažovat se ve věcech obecných, veřejných, prospěšných. Je to obecný jev, protože to se podle mě projevilo teprve až při letošních volbách. Tak, silně. V letošním roce všeobecně, jak u parlamentních voleb, tak i u komunálních voleb se projevil trend, že mladí lidé se začínají více zajímat o to, co se děje v regionu, co se děje v obcích, co se všeobecně děje i ve státě. Myslím si, že to je dobré, že se zajímají o problematiku, protože tím dávají najevo to, že nejsou to oni, kteří nemají zájem o nic, o budoucnost obce, protože většinou se mluví o mladých lidí jako o generaci, která nemá o nic zájem, která se stará sama o sebe a tak dále, ale tím, že se angažují ti mladí lidé, tak si myslím, že dokazují, že přece jen mají takového zdravého ducha a že chtějí opravdu
dělat něco pro tu obec, pro to své město, že nechtějí zůstat jenom vzadu a chtějí přiložit ruce k dílu, což je výborné zjištění. My si v minulosti taky pracovali mladí lidé přes různé svazy mládeže a tak dále. A dneska už nejsou tak organizováni, o to je to lepší, že mají zájem a že šli do toho opravdu s takovým nadšením i do těch voleb, že chtějí pro Bolatice něco udělat. A věřím, že se jim to podaří, protože v našem zastupitelstvu budou 4 mladí, noví zastupitelé a myslím si, že jsou velice zdatní a velice šikovní a věřím, že se nám podaří najít společné téma budovat Bolatice ještě lepší než současnost. A kde to ještě? Kde to udělat? Já myslím, že pořád jsou rezervy. V každé obci jsou rezervy, v každém městě jsou rezervy, co se dá ještě udělat. Samozřejmě všechno o penězích, ale také o spolupráci s lidmi. Na to jsem se chtěl právě zeptat. Teď po volbách zbývají 2 měsíce prakticky do konce roku. Budete kontinuálně pokračovat a já se zeptám, v čem? To znamená, na čem teď momentálně pracujete v tom smyslu jako většího přesahu, co se týká Bolatic? Tak teď dokončujeme samozřejmě rekonstrukci zdravotního střediska, která by měla být zhruba do 3 týdny hotová. Budeme tam mít i nové ordinace lékařů, takže věřím, že i to přinese takový zase dobré zlepšení renomé obce Bolatice. A samozřejmě děláme nějaká protipovodňová opatření. Na základě zkušeností z letošního roku budeme takové větší brázdy na polích, které by měly odvádět vodu mimo rodinné domky. Měli bychom získat dotaci z ministerstva zemědělství na výstavbu 2 nových poldrů a rekonstrukci stávajících 2 poldrů. No a chystáme se také ještě dokončit některé rekonstrukce chodníků, pokud nám počasí dovolí. No a pokud se shodneme na prvním zastupitelstvu, které bude asi 10. listopadu, tak bychom chtěli uvolnit i nějakou částku kolem 1 až 1,5 milionu korun na přípravu, na vybudování nové školní třídy pro mateřskou školu, protože počet dětí v Bolaticích roste a školka už nestačí a chtěli bychom ze staré kotelny přes zimu začít dělat novou třídu mateřské školy. Takže opět ta radostná zpráva. Nicméně, všechno jste řekl, že závisí na penězích. Jaké je finanční zdraví obce Bolatic? V letošním roce musím zaklepat mimořádně dobré na účtu. Máme v současné době dostatek peněz na to, abychom s nimi šli, jak se říká, s klidným svědomím do příštího roku 2011. Je to dáno asi i tím, že jednak jsme trošičku šetřili, že jsme mysleli na zadní kolečka, protože předpověď daňové vytěženosti byla velmi slabá, jako ne, že bude i horší než v minulém roce, a ona je naopak lepší v náš prospěch, jako obcí a měst. A tím, že jsme ji ušetřili, tím, že jsme ji prodali nějaké pozemky, tak máme na účtu určitou finanční částku, kterou samozřejmě využijeme v příštím roce jednak jako rezervu, a jednak i na dofinancování tedy velkých akcí, které připravujeme. Pane starostu, je na pořadu dne téma Bolatice město? Zatím to na pořadu není, i když ve strategickém plánu máme do roku 2002 možnost přeměnit obec na město. Myslím si, že v současné době splníme všechny podmínky pro to, abychom získali statut města, ale zatím nevidíme v tom žádnou výhodu pro obec, možná jenom spíš jako prestiž, že by Bolatice získali tím, že budou městem, tak by mohli získat určitou prestiž. Uvidíme, co nám přinesou další roky, jestli i lidé budou chtít, samozřejmě, protože se chceme to prodiskutovat i s lidmi, s občany, jak to přímo, pokud to bude většina lidí pro, tak samozřejmě se přikloníme k tomu, že bychom to připravovali, pokud ne, tak zůstaneme jako obec, protože si myslím, že není důležité, jestli jsme obec nebo město, důležité, jaká je práce v té obci, jak to funguje. My jsme hovořili o Bolaticích, víme, že součástí, a pravděpodobně jste hovořili i za součást, to znamená za Borovou. Jaká je situace v Borové? Lidé jsou stejně spokojení jako Bolatici. Já to nechci rozdělovat, protože to patří samozřejmě dohromady, ale známe to většinou takové ty okrajové části, to v tom smyslu okrajové, že to nejsou části přímo toho města, se cítí většinou poškození, že se neinvestuje do něho. Jaká je situace u vás? Tak já věřím, že u nás situace je dobrá, že občané Borové ví, že Bolatice na ně nezapomínají, že za poslední roky se tam investovalo hodně peněz, mají
v Borové vybudovanou kanalizaci, mají tam čistírnu odpadních vod, dobudovala se, dokončuje se areál sportovní na bývalé skládce, opravují se chodníky, připravuje se i možnost rozšíření mateřské školky taky na Borové a samozřejmě snažíme se také vždycky diskutovat s občany o tom, co by potřebovali, co by chtěli. Některé trápí drobné věci, některým zase chybí větší školka. Uvidíme, budeme to připravovat, budeme to řešit. Myslím si, že i volební výsledky, které dopadly v Okrsku Borové, příznivě i pro mne jako starostu, i pro mé kolegy, svědčí o tom, že lidé ocenili i to, že se snažíme starat i o tuto část Blatnic. Já si nikdy neodpustím takové ty vnitřní intimní otázky, které se týkají třeba vašich nálad, postojů a názorů. A ta poslední, protože se blížíme pomalu ke konci. Co je motivací pro starostu dělat starostu, když my víme, že to slovo starosta opravdu odpovídá tomu základu, znamená neustálá starost a spíš vlastně takový lidé, kteří se rozhodnou, že buď nic nebudou dělat, anebo budou v zastupitelstvu, tím pádem nesou jen částečnou odpovědnost. Co je to motivací pro člověka, aby člověk byl spokojený s tím, že dělá starostu? Tak já tak musím říct, že vím, že člověk nemůže nikdy vyhovět všem lidem. Z toho se snažím vycházet, když někdy jsem smutný z toho, když se dozvím od nějakého jedince něco, nějakou kritiku, která není podložena jako nějakými skutky a podobně. Ale co je motivací, tak motivací je každý úspěch občanů v Blaticích, každý úspěch celé obce, který se podaří, když vlastně společně něco připravujeme a pak to lidé ocení, ano, to jsme udělali dobře. Tak to je takový ten hnací motor, že ano, to je ten správný směr. A to je zároveň i satisfakce. Určitě taky a samozřejmě každý je vždycky rád, když se něco podaří. Jako, nikdo z nás nečeká na to, že lidé nám budou chodit a budou říkat, ano, jste dobří klepat nám na ramen. To nechceme. Jako chceme, aby lidé žili spokojeně a šťastně ve své vesnici, ve svém městě a věřím, že v Blaticích lidé jsou spokojení a budou ještě spokojenější, že pokud se nám podaří vše realizovat, to jsme se naplánovali v příštích 4 letech, takže věřím, že lidé budou v Blaticích říkat, ano, to je náš domov a to je místo, ve kterém rádi žijeme. A to je největší radost, největší hlubina. Určitě. Pane starosto, my vám děkujeme za rozhovor, děkujeme za to, že jste přišel v povolebním období do našeho studia. Určitě se nesetkáváme naposledy, protože bude celá řada dalších úkolů, témat, které tady můžeme probrat. Já vám taky děkuji a děkuji samozřejmě i divákům Internetové televize.